Ne, jsem to byla. A jsem tady do 8 večer, no do 9. Chci vidět odnes. Vidím poprvé a 380 to nepobídá, ale to nevím. Ty jsi kde viděl takhle? Tam mám toho kluka, ne? On tam ten kluk dole. Můžete sem dát to dítě, prosím? Zabijá. Zelená veštěra. To není možný, protože... tak viděl. To přiblížím v kompu. Má to 10. Ačkej, nemám blesk zapnutý, abych nechodil tady dělat. Ani skej průvod, tak já mám nejvíc shit fotky na světě. A tam všechno rozmazaný. Jak dopad úplně jak do peřinky. Jak do peří, jako nic, tyhle, vteřina. Ten kouřín umím víc tím Airbusům, tím 320. Až mě celou dobu.